Číslo 2. Tady, teď ho zrovna zabírám, číslo 2. Kurve, zaber! Pivrnec do toho! Pivrnec! Správný, ty jsi dobrý, ty jsi náš. Evo, co děláš, ty jsi dobrý. Karel taky přihrál. Pivrnec do toho! Ježíš, teď se rozeběh, ty vado. Pivrnec! Jednou za roku, ale tě můžeme to umít ani umít. Vrnec dobrý! Kus děvno! Genia jede! Medy, dobíjej! Omluv se, omluv se! Hele. Jsou tři, vole.